Ahoj, vítejte u speciálního vydání pankulturního přehledu. Čtyři kapely: Jasná páka, Hudba Praha, Divoký srdce a Michal Ambroš a Hudba Praha. Za všema, ve všech a přede všema stál Michal Ambroš. K oslavě nedožitých 70. narozenin Michala Ambrože se koná 4. února ve Velkém sále Lucerny koncert Michal Ambroš 70. Nečekejte žádný smuteční průvody. Bude se hrát, zpívat, pařit, prostě tak, jak by si to Michal nejspíš sám přál. A přijde spousta zajímavých hostů, například Jan Haubert, frontman kapely Visací zámek, Karel Malík, kapelník skupiny Echt, Olin Nejez Chleba, David Koller s kapelou, Mardy, frontman kapely Vypsaná fixa, Mardoša s Milanem Cajsem z kapely Tata Boys a další. Já si vzpomínám, kdy a kdo mi poprvé pustil Hudbu Prahu. Bylo to na střední škole někdy v roce 91-92. Spolužák, kamarád Lukáš mi půjčil kazetu Hudba Praha. Na první poslech jsem si to oblíbil a poslouchat jsem to nepřestal ani po těch letech. Naposledy jsem Michala Ambrože a Hudbu Prahu viděl před 4 nebo 5 rokama na festiáku v Jílovém u Prahy. Bylo to senzační. Prďácký zvuk, skvělá kapela sehraná, senzační muzikanti a Michal byl bezprostřední, autentický, úžasný, jako vždycky. A skvělá kapela se samých báječných muzikantů nám zahraje i v neděli 4. Na kytary Radovan Jelínek a Jiří Šimek, basa bicí, sehraná dvojka skvělých muzikantů Jakub Vejnár a Martin Kopřiva. A taky bezvadný zpěvačky Tereza Barešová a Veronika Vítová. A díky zmíněným zpěvačkám můžeme dokonce na chvilku nahlídnout na zkoušku. Tak doražte a vůbec nevadí, jestli máte špinavý záda nebo růžový brejle. Díky za pozornost, mějte se fajn a 4. února v Lucerně. Ahoj!